Knížka se jmenuje Skrytá krása Čech. Pánové, co jste odkryli? Odkryli jsme dokonce i věci, které dneska už nikdo neuvidí, jako třeba ten zmiňovaný chlebský klášter milosrdných sester svatého kříže. Odkryli jsme, respektive hlavně Ota odkryl různá vodní božstva. Odkryli jsme místa, která jsou možná trošku upozaděná, kdy lidé jezdí pořád na ta samá místa a nevědí, že třeba 5 kilometrů odtud je nějaká přírodní pozoruhodnost, něco, co skutečně stojí za vidění. A rádi bychom v tomto trendu pokračovali i nadále. My jsme například, když už tady o tom Miletině mluvíme, na obálce je kostel Vyžička, který se váže k Erbenovi a k jeho slavné baladě Svatební košile, kde údajně došlo k tomu, ten umrlec tam šel přes tu louku. My jsme si zopakovali tuto cestu dost obtížně. Zrovna tak jsme třeba v tom Miletině objevili, že tam jsou úžasné katakomby podzemní po řádu německých rytířů, o kterých nikdo neví. Jo? To jsou místa, které turisti neznají. Nejpodstatnější je jet na to místo, prolézt si to tam a najednou tam objevit to, co možná uniká lidem.